Jsme Roman, Káťa a Casey. Cestujeme a bydlíme v obytné dodávce jménem Citron, se kterou postupně objevujeme svět. Pokud jsi tu nový, tak se přihlaš k odběru našeho kanálu a nezapomeň si dát zvoneček, ať ti neutečou žádná nová videa. Nazdar, citroňáci. Vítejte u nového videa a v minulém díle jste mohli vidět, jak nám hodně dlouho pršelo, takže jsme byli zalezli furt v autě, co jsme dělali v autě, Kaťa stříhala videa, já jsem něco vařil a jedli, takhle. Jedli, uklízeli jsme, no a to jste, podívejte se do předchozí videa, co všechno jsme teda dělali a co teda jsme navštívili. No a v poslední videu jste mohli vidět, tak jsme se už přesunuli směr Zell am See. Krásný jezero, který jsme si prošli kolem dokola, no a teď jsme si přesunuli dál a kde se nacházíme? Teď se nacházíme ve městě Kaprun a půjdeme si tady navštívit takovou soutěžku, jsou tam takové dřevěné lávky, které jsou zavěšené vlastně na těch skalách a vlastně se procházíte v takovém kaňonu, kde vlastně pod vámi teče voda a ta stezka vás dovede k takovému menšímu jezeru, k Lam See, a tam je takový okruh kolem toho jezera a měl by být pěkný. Někdo psal, že soutěžka je dlouhá 300 metrů, někdo 500 metrů, někdo 800 metrů, takže vůbec nevíme, co se o tom myslí, nějak jsme to nehledali, prostě půjde. A když tak tohle je 20 cm a přeměříme si to sami. Takže později, čau. Takže my už jsme ze soutěsky venku, tak co Káťo, jak se ti líbila procházka soutěskou? Za mě soutěska paráda, akorát tam už ke konci hodně tekla ta voda z těch skal, takže máme trošku mokrý batohy, ale procházka za jedna. Takže jsme trošku zvlhli a
cena byla 6 euro za osobu, tady jsme celkem platili 12 euro, Kejsula byla zadarmo, Kejsula se začátku trošku bála, asi byl tam na ní trošku hluk a byla tam i vlastně větší zima, protože ta voda je studená a je to vlastně v údolí, kam jde sluníčko. A bylo to docela krátký, no. A tady takhle zvede ještě stezka kolem celého jezera. Tak a cesta se soutiskou a kolem jezera paní říkala, že trvá asi hodinu a půl. Jsme se trošku zastavili na focení, točení, takže nám to bude trvat možná tak 2 hodiny. A kdybyste šli jenom tu soutěsku, kdybyste sem jeli, tak soutěska samotná říkala paní projít a zpátky k pokladně asi 40 minut. Takže my se tady projdeme celý kolem dokola, protože konečně máme hezky a nemusíme drpět v dodávce. Takže si to projdeme, máme parádní trička a uvidíme, co ještě dneska navštívíme. Máme ještě v plánu dneska vyrazit na výšlap, máme nový bodky. Já Roman teda teďka ne vlastně, takže odpoledne musím vzít bodky. Já si ještě šetřím. Šetří si to na větší tury. Ale příroda tady fakt nádherná. Jezero, tady jak se procházíme, je úplně zelený. To jsme snad ještě takové zelený jezero neviděli. Nebo viděl jsi Romane někde takový jezero? Je to spíš takový zeleno-modrý, než přímo zelený. Zelený jsou možná tak v Česku nějaký kačáky. Takže úplně nádherná barva. No a napište nám třeba dolů do komentáře, jestli jste tady někdo byl, protože jsme si četli i třeba recenze tady na to místo, než jsme sem šli, že tady třeba plno i lidí z Česka bylo. Si jsme neobjevili nic nového. Takže nám to napište do komentáře, no a my to teďka tady kolem projdeme a pak se ozveme později, kam vyrazíme dál. Tak a teď se přesouváme zpátky do dodávky. Dali jsme si tady rychlou sprchu, protože dneska se nám krásně uhřála solární sprcha. Od rána svítí sluníčko, takže teďka už byla tak akorát, už nám to hezky vychladlo. A Roman se pouští do něčeho dobrýho v kuchyni, tak pojďme se podívat rovnou za ním do kuchyně. Takže kejsouka se nám tady ještě venčí. Zůstáváme tady ještě s Kejsy venku, dokud nám svítí hezky sluníčko. A jdeme se mrknout do kuchyně, co se tam dneska teda bude dít. Šéf, jak to vypadá dneska? Dobrý den, dneska bude to bramborák, domácí pokrm. Aha. A pivečko. Vychlazené pivečko, protože máme tu treškový malý nešvar. Takhle vypadá naše lednička, kde nic není, jenom kečup. Připuštěný máslo, jedna kukuřice a vychlazený pivečko. Protože jsme 3 dny stáli, vlastně 4 dny, no, když to sečteme, tak asi 5 dní. Jsme stáli vlastně v dešti. Nakupovat jsme naposledy byli asi minulý týden, takže máme úplně prázdno. Teď musíme ji nakoupit a děláme z posledních zásob takový hokus pokus, co dům dá, tak uvaříme. A dneska se Roman rozhodl pro bramboráky. Káťa už přišla zvenku s Kejsy a rozhodla se, že se toho ujme, že jí to strašně prý baví. Pořádný tahy dělej. Tak doufejme, že Káťa se nestrouhne. A budeme jíst bramboráky ještě dneska. Bramboráky si ještě nastavíme tady zbytkem salámu, co nám zbyl. Káťa to asi 3 hodiny tady strouhala.
my dneska už jedeme konečně nakoupit, máme už úplně prázdno. A odjíždíme teda už z Kaprunu. Teďka akorát si čekáme, až nám Roma nakoupí, má teda velký seznam, tak uvidíme, s čím přijde, jestli se na to tady vůbec vejde. Zamůže zase doplnit ledničku. No a potom vyrazíme zase někam dál, no, máme dneska něco v plánu, ale počasí by se mělo kolem oběda trošku změnit a mělo by možná začít trošku pršet. Vozidla teda už zase hlásí přeháňky zase na několik dní, tak třeba se to ještě trošku změní, no a uvidíme. Už nám přijelo jídlo, až do domu. Čau lidi, takže jsem nakoupil, už mám dezinfekci, nemusíš. Takže znova radši. Ne, čekej. Jsem si stříknul dezinfekci před krámem, i než jsem tam šel. A nakoupil jsem plnej košík, co to šlo. Jsem zvědavý, jestli se tam vejde všecko. Jsem hodně zvědavý. No nic, jdeme to vyskládat a pak uvidíme. Dorazili konečně do Bad Gastein, kde se nachází vodopád. Na doporučení jsme sem zajeli, splnili při cestě, jsme to nějak vzali. A parkujeme tady v centru a měli bychom tam dorazit asi za 15-20 minut pohodovým tempíčkem. Ještě jdeme tady ve městě našemu patronovi poslat pohled z cesty z Rakouska, takže pokud i vy byste chtěli si nechat od nás zasílat pohledy z aktuální polohy ze státu, kde budeme, tak se stačí podívat tady dole na obrazovce a vyskočí odkaz a tam se dozvíte bližší informace. A pokud nás ještě nesledujete na našem Instagramu, tak se tam určitě běžte podívat, protože tam přidáváme více fotek a taky videí z cesty.